Hoši, jste spokojení? Je to amazing. Úžasné. Super high. Well, in Britain, the railways began from the tramways with horse-drawn vehicles on wooden rails. Then a man called Trevithick from Cornwall built the first steam engine. To byl velmi zlostný chlapec, který byl jako velice chytrý, nicméně tím, jak byl furt nasranej, asi tak jako já, tak jako všechny proti sobě popudil a nic jako neprosadil. Že to muselo počkat ještě potom na Stephens na dalších 30 let, než ten to zavedl do provozu. And then this was followed up by George Stephen, by the Stephensons building an engine which is has been developed into the ones of today, steam engine. Mich begeistert einfach die Geschichte der Eisenbahn zwischen 1800, dem Jahr 1800 und 1850. Das ist meine Zeit, in der ich baue. Und diese neuen Lokomotiven oder neueren Lokomotiven, die es danach gab, die interessieren mich also nicht mehr. Mich interessiert die alte Technik an diesen Modellen. Die zu verstehen, was haben die Leute damals gemacht, wie haben sie das überhaupt hergestellt mit ihren Maschinen, nämlich 1803, so wie diese Lokomotive, was hatte man da überhaupt für Maschinen zur Verfügung, um das herzustellen? Das ist das eigentlich, was mich begeistert. Ausgelöst hat mich eigentlich der Adler, die Schönheit der Lokomotive Adler. Das war eigentlich für mich der Auslöser, eine Lokomotive zu bauen. Angeli, si můžete potkat vydá většinou za špičkovýma věcma, co se týká tady tohoto tématu, nebo vůbec co se týká průmyslu nebo takových těchto věcí. A vůbec co se týká vkusu obecného těch lidí, protože to, jak vypadají jejich domy, s jakou láskou jsou schopni udržovat, jak vypadají nápisy na domech, jaká je prostě ta všeobecná estetika tam, ta je na neuvěřitelně vysoké úrovni. Ale setkali jsme se taky prostě samozřejmě s drahou, která byla tak, jak někde tady ukotněná u nás, nebo někde prostě, je to prostě špinavý, smradlavý. A když jsme se teda sami sebe ptali, co to jako má být, protože jsme na to nebyli připraveni, že se s něčím takovým můžeme pak potkat. Ale byla to, řekněme, výjimka, nebo a většinou to bylo samozřejmě na perfektní špičkové úrovni. Well, we developed the first set of railway lines and things like that, and France in particular adapted all the British trains, but they developed their network system running from Paris like a spokes of a wheel, whereas we couldn't do that because our country isn't big enough. Yes, yeah. Of course we are. We're British. This was the Victorian period where a lot of money was put into the railways. So virtually every town or city in Britain had a railway. This expansion continued until
after the, or before the Second World War, there were four main railway companies in Britain. After the war, in 1947, the railways were nationalised, being in a very depleted position after the war, obviously. And being nationalised, being a nationalised company, investment wasn't forthcoming all the time. So when Mrs. Thatcher, when the Conservative government then decided to denationalise the railways and it went into private ownership. Since it's been privatised, there's been a lot more investment and the passenger numbers are greater. It was part of the history syllabus that we did the Industrial Revolution when steam came into being, and it developed from there. So we used to learn history up to about 1945, and steam, the development of steam, the railways, industry, were all part of that. It's not quite as popular now in syllabuses in schools, so the present day children may not know quite as much about the history. Anglie na to opravdu mají hodně, oni to prožívají tady to svý období vzrůstu jako toho, té technologie, tak to tam dodnes jako v nich to je a oni to fakt prožívají jako jejich dědictví, heritage, tak to je. Angličani to dělají tak, že prostě mají starý tovární areál, že a obvyklo se do montérek a do těch dobových 19. století a jdou a kovou a motají pární stroje tam lítají a manželky vaří o berendlíku, polívku, gulášo a takový lidé. Děcka jsem koptil o mé bratě a žijou si takhle, jo? Čili ono, těch bláznoství různých je hrozně moc, ale oni tě průmyslem žijí a je to úžasné, mají tomu fantastický vztah a vedete 20 km ve frontě, 5 km za hodinu autobusem, že? Přepomněl, co to je, jestli to, že zácpa před Londýnem. No a pak jsme postupně dojeli k místu, který bylo to ono. Před námi je parní válec s malým vodkou. Jel na sraz po silnici. Ale když to nevzrušuje, no, tak jede pomalu, tak ho pomalíku přelíždí. Nikdo na něho netroubil nic. A pak jsme za 5 km jeli kolem pole, kde těch parních válců bylo 15, 20 traktorů a všichni měli tam sraz. Si byli na víkend prostě parní válce, no, takže... They're usually more owned by private clubs, okay? And if you remember, then you can go and play on the railway. We have our own sort of club that we go to, which we consider one of the best. It's a well laid out track, interesting to work, good yards, signal boxes, signalling. All of this has been developed over the years, and we actually run it, or it is actually run to a timetable when we have a big rally, and everybody's allocated a time to run and what they've got to do and where they've got to go, just like a proper railway. That is great fun, isn't it? Oh,